Hej, hej, vyhrajem! Dobře, dobře Kalous, Jeďo, to je ono, ale Fajgy, Fajgy, v tu chvíli, jak vyjíždíš Jeďa, ty automaticky musíš za něj. Prostěj, neboj se! Ano! Tak to musí... V klidu, Jeďo, do druhé strany hrajem, do druhé strany hrajem! Daleko jsme! Posuň mu to! Cíba! Martine, to je ten prostor. Vidrýs! Tam ti nabíhají flajky, jenom to šoupni pod sebe předtím ta situace, jo? Ty střílíš z vápna z kroku, to je těžký. Obsaď, obsaď, obsaď! Dej si to hned z prvního a utečmu! Pojď, dovol si na něj! Dám sám pro sebe, pro sebe. A už to točíme. Dobře. V rychlosti! Rolka, vidíš to úplně naslepo, balón přetažený, no, to je ono, jo? I kdyby to nevyšlo, tak to bylo v pořádku. Ano, ano, pojď ještě mezi. Jo, jo. Dobře, dobře, Míšo. Martine, pojď taky si zahrát s někým do nohy. Tohle nemůžeš chtít dát góla. Pidu. Do klidu, do klidu, Oši, pojďte do klidu. Do klidu. S Rolkou. Naběh! Hoši, kluci, hrajeme jenom levou, pojďte to zase přetočit. Pojďte ven, pojďte za tím balónem! Vysuňte to trošku, tak! Nebuď tak zalezlej! Šeďu, máš ho daleko! Přijďte výkopek! Na zem. Pojď, pojď! Pojď, pře, Kubo! Vrať to tam, jenom to tam vrať! Ruce! Pojď, Kubo, pojď, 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 zakryj si, zakryj si! Dane, už se mu rozbíjej! Dobře, dobře, pojď ještě, pojď! Pojď, Dane, musíš pracovat! Míšo, čekej to polejně! Hraj, hraj! A zalej tam, zalej tam! Dané, proč zase ve skluzu někam pícháš balón, jdi si za nima. Vyměňte si s Míšou, s Danášečkou. Dobře, dobře, Kubo, výborně. Hraj, hraj, Míšo, pojď ještě nahoru. Pojď jenom sklepni. Pojď, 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 pojď.
Dané, já nechci vidět ty tvý... Dobře, a už to točte! Tak co, uvej, Míšo, co... Tak, v klidu, rolka. A už to... Ne, Special. Přešedí. Ano. Pojď. Už mu chtějí hrát další! Honzo, důraz! Pojď tam! Dobře, Fajky, dobře to bylo! Pojď, Kubo, pomalu, pojď, pozičně ho vystuj. Rolka musí zakrýt. A věci ještě. Ano. Kuba poslední. Dobře, Rolka. Pojď ještě, Dané, pracovat. Ještě tam jídli. Míšo, důraz. Dobře. Míšo, to je to, co jsem říkal v kabině! Zakrej. Tak to tam ty kříže! Hej, Kubo, pozičně přes lajnu! Kubo, zakrej si! Tak, ano! A kříž! Kubo, výborně. Ještě Fajky, pojď. Přes rolku. A zase pojď. Pojď proti. Dobře, Martine. Pojď ještě do důrazu. Míšo, napadejte jeden z vás. Makra tady za váma. Pomalu, Kubo, pouštěj. Dobře, Míšo, dobře. A pojď dovnitř. Hoši, proč? Kalous, proč to buď nedáš po zemi, nebo to nepřipravíš vedle Fajkimu? No to je brzo teda. 15. minuta, ty už nemůžeš, Dané, to je docela brzo. Si nemůžeš, tak půjdeš dolů. Si řekni o střídání. Tělem. Ne to roztahuj. Pokračuj. Prosím, pojď. Zatýrek, neboj se. Sám. Co máme? Dobře. Hoši, ulevte si, že to dáte vedle ten balón. Cíbo, ty chceš, Martine, ty chceš trefit takový... Otoč. Pojď rychle. Šeďo, tak promluv! Pojď do nohy někdo, pojďte do nohy z prostředka klidně! Podrž to chvíli! Mluv, Míšo, Polák, mluv! Pánové, Pepo, kde jste? Tam nemůže takhle jednou... Kuci! Obsaď to! Pojď, Mači, pojď! Pojď sám! Pojď, Mači, pojď! Neboj se! Šeďo! Poslední varování! Jseš měkej!